Panowie, bracy, narody, od prezydenta republiky. Tak to museli větrat tedy. Neutrálně jsem panu prezidentu republiky přinesl štrůdl. Podal návrh. Jo, návrh. Na přijetí demise ministrů komunistické strany, kteří odstoupili 20. února tohoto roku. Počkej. A současně jsem panu prezidentu navrhl seznam. Ty vole, je to tady. Osob. Čeho? Osob. Zkusí to ještě jednou, brouku. No. Osob, který mi má víti, vláda, doplněna. No to je kokta. Mohu vám vzdělit? Tak už se vydoj, Klému. No? Že pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány. No to snad ne. Nepovídej, že tě s tím Beneš nevyrazil. Fial. Co? Fial. Cože? Fial. Kecáš. Fial. Patří k sládě. Jsem slušený.
Farin. Generálská krika. Kulaci. Ústřední výboru Ukrajiny. Zaprodanci buržoazie. U nás píka.